o tom, jak se potkali dva godhamští na mostě. Jindy se zas vypravil jeden godhamský soused na trh koupit ovce. Uprostřed cesty potkal zrovna na mostě jiného godhamce, který se už z trhu vracel. Kam pak povídám, ptá se soused, který šel z města. Na trh povídám, odpoví soused, který šel do města. A co tam povídám, ptá se první soused. Kupovat ovce, povídám, odpoví druhý soused. A kudy je poženeš domů, povídám, ptá se soused, který šel z města. Po tomhle mostě, povídám, odpoví soused, který šel do města. A to tedy nepoženeš, povídám, řekl první soused. A to tedy poženu, povídám, řekl druhý soused. A nepoženeš, povídám, uhodí holý do země první soused. A poženu, povídám, uhodil holý do země druhý soused. Z cesty, povídám, křičel první soused, jako by už viděl před sebou nejméně 100 ovcí. Jestli uděláš s těmi ovcemi jen krok dál, uvidíš. Z cesty, povídám, křičel druhý soused, jako by už měl za sebou nejméně 100 ovcí. Jestli mi některá ovce spadne z mostu, uvidíš. Uhni, nebo ti ukážu, rozháněl se první soused. Uhni, nebo tě naučím, rozháněl se druhý soused. Zatímco se oba sousedé potýkali, přijel po cestě třetí soused z Godhamu. Jel z trhu a vezl si na koni pytel mouky. Když viděl sousedy, jak se hádají, chvíli poslouchal a pak povídá. Hej, vyblázni, povídám, co pak nebudete nikdy mít trochu rozumu? Raději mi pomozte tady s tím pytlem na plece. Sousedé poslechli, nechali hádky a pomohli mu vyložit pytel na rameno. Soused s ním přistoupil ke kraji mostu, hodil pytel přes zítku, rozvázal ho a vysypal mouku do řeky. Tak co, vyblázní, povídám, řekl, když byl pytel prázdný. Kolik pak je mouky v tom pytli? Žádná, povídám, odpověděl první soused. Je prázdný, povídám, řekl druhý soused. Vidíte, a zrovna tak prázdné jsou i vaše hlavy, když se hádáte o to, co vůbec není, povídám, řekl třetí soused a s prázdným pytlem přes rameno odešel. A kdo z nich měl hlavu nejprázdnější, povídám, to už si rozhodněte sami.